Čahoj, mé jméno je Charlie Nejakovský, tohle pořád Games Over a já vás vítám u dalšího dílu na hru Horses. To je dějství Hřebčína, co chtěl říct tajemství, to byl jsem idiot. Jak jste si přáli, vaše přání bylo mým rozkazem, máte tady tu webku, fakt, paráda, jinak teďka vypadám jako sluníčko, protože za mnou svítí a až to přestane svítit, aspoň doufám, že přestane, nebo ono přidá ještě. OK, takže budu trošičku zářit, snad vám to tolik nevadí, mám na hovno pokoj, no, co chcete. Tak, naposled jsme skončili tady a jdeme pojmenovat toho koně. Pak skočím tady za růžou a uvidíme, co se bude dít dál. Fajn. Tak, musíme se starat o koně samozřejmě, jinak by to nešlo ani. Dělej. Hršvec. A? Já mám dva nový koně. Ty vole, tam to měla být Sadako. Shit. Tak jo, rovnou tě pojmenujem, jinak bych na to ještě zapomněl. A ano, další jméno bude Shiro. Nice. Tak to bychom měli. A nebudu ho nic učit. Nemá žádný body, nebudu tě učit nic. Radši ho jdeme vomejt a všechno možný. Jo, já už mám vlastně nový kartáč. Počkat, já chci tady ten. No jo, tak to je jedna báseň, ty vole. To se drhne samo tady s tím novým, ty vole. Takový kreditu mě to stálo. Mám už jenom, nevím ani kolik. No, strašně málo. No tu prdel, ty vole, to je hrozný. Tady nohy. Kde ještě musím, no hurá. Už jsem myslel, že ještě budu muset potřebovat víc. Tak, teď tě opláchnem, vole, tady tou hadicou. Do obličeje, ne, to už víme. Tak, ty vole, mu zčernali ty nohy, ty vole, kdyby něco ukradl. No tak tohle byla rychlovka, Tak, to je ježiš kopitané, ty vole, to je zase na dlouho do prdele. Tak jedem. Pořádně. Vymyť ty hovna! Vymyť je! Ty vole, tak tohle bylo rychlý. Já mám vlastně, ne, nemám nový hák, co? Já jsem se nekupoval. Já nevím, co jsem si všechno koupil, nějaký to žrádlo jsem jim koupil. Třeba budeme muset podívat do jabloníky a koupit zase něco za můj vzácný kredit. Ještě, že jsem u O2, já by ten kredit stál úplně za hovno. Dělej. Nařuj, nebo budeš mít důvod. Nemáš mít zasraný kopita, jinak by se to nestalo samozřejmě. Tak. Come on, come on. Když tohle je taková nuda, ty vole. Já jsem zase zvědavý, co se na mě vymyslí Jarouš. Jarouš, píčař. Jarouš, píčař. Teď děláme ovsa, ty vole, hele, já mám i mrkev, chci mrkev. No chce mrkev, no to je ono. Daj si tohle, to je nějaká šunka nebo co. Ty vole, toto lítá, hele, dám ti ještě takhle, granula. No tak to je hned, ty vole, hotovička, pane Krkovička. A teď ti tady musím uklidit. Teda Shiro, to je bordel teda, styď se, styď se. Tak. Tentokrát se u toho nebudu snažit rageovat, ale protože to fakt asi očividně nemá smysl. Nevím proč tam, no tam ještě tam asi má být, ale úplně mě to irituje. Nechtěl jsem říct, že mě to sere, mě to irituje. Tak fajn, jdeme na to, všechno to se naházím do... Jak se tomu nadává do kolečka, hovínko, hop! Tyhle. Tak. Jo, sluníčko za mnou zapadá, tak je to krásný, hele, teď se ten můj ksiktuj barví. Tak, krása. Tak, šup. Chyba, když to je tady u toho otoku, vole, proč ty hovna je otečou pryč, někam do Afriky. Nebo kde to vůbec je ta jabluňka, vole, to nemůže být v Čechách, vole, to bych to tam chtěl hnedka rozmlátit, ty vole. Tak, eto, Ať tam dáme seno, to je. Teď jsem přemýšlel nad tím, jestli tam mám dávat ty hovna. Já jsem fakt idiot, jo. Čups. Ty vole, kolik toho sena potřebuje, Shiro, ty vole. Udav se tím senem! Ty vole, tak to mám ještě co dělat. To je fakt taková nuda, ty vole, já nechápu, že to někomu může bavit. Prostě tady házet seno na podlahu, bych to tam rozházel, ty vole, on to bere po kouskách. No, hurá, konečně ta stáje je vypucovaná, David na to celou dobu sral. Tak, to bychom měli.
Tak, a teď skočíme vedle. Jo, počkat! Máme dva koně nový, tam je pak sadako, ty, já jsem idiot, tak tohle pojmenujeme po další z vás. A ten koníček se bude jmenovat Bára. No jasně, no, Bára. Tak, no, ty jsi vyhřebel, co na, co je, proč se mi to neuložilo? Kurde fix. Panoramix. No hele, už to je. Můžu tě nějak vylepšit. Kolik máš bodů? Nevidím body. Nula. Nemají detetek body, jo. No, protože s ním nejezdím asi, ne, ještě ty vole. No, tak koukneme ještě na tu. Mně se to neuložilo zas. Do prdele, vole, už mě to začíná pěkně srát. Řekl jsem Bára, se to bude jmenovat. No, možná to musím napsat takhle. Co? Bude to fungovat? Bára. Bára. Zkráceně rychle, Bára. No hele, dívej, on to nebere apostrofy. Hele, zarako. Tak jo, hele, koukneme se, co můžeme vylepšit všechno. Ty vole, to je zase zasraná, ty vole. No styď se. Tipo, budu muset nějak sestříhat, ty vole, to se nedá koukat furt, ty vole, jak já tady pucu koně. Tak, je, raz, dva, ty vole. Ty vole, kde jsem s tím koněm jezdil, ty vole, to je z toho dostihu, vole, co píčař, vole, tady pičoval, vole, ať to jezdím, vole. Že by mi přišel omejt koně, to ne, vole, hlavně, že musím jezdit, vole, nějaký debilní závody, vole. Tak, černej, no, to je ono. Jo, nohy, to chtělo, nohy. Ty nohy. No, jdeme zase pucovat kopita. Tak, já už se těším, až toho koníčka budu krmit zase. Tak. Ty vole, kde ten David je, ty vole, místo toho, aby tady dělal něco užitečného, vole, tak on se radši někde falká s růžou a má s ní incest, ty vole, nebo co já vím. No tak to teda ne! Aby jsi měl se... Držobou, tak, onem. A je to ještě poslední. Všechny ovna pryč. Vytřu tu jak bič. Tak dělej. Ještě poslední dvě, poslední jednoho vínko. A je to doma, hele, na podku. Tak, Sarako, co ti dám? Dám ti seno, ty si víc nezasloužíš. Tak. Nebudu hajzl, dám ti mrkev, aby se neřeklo, ale výjimečně, nezvykej se na to. Tak, kuň má už čtvrtou úroveň, jo. Tak a máme hotovo, no tak to byla dřina, ty vole, jsem se tady u toho spotil, no. Hele, my máme to, grošovaný šedý honební kůň, honební, jo. Původ neznámý asi sedmiletý kůň s elánem v krvi, ty kapely, že jo, elán. Voda, čo má drží nad vodou, velice silný hřebet. Hřebet. Vytrval. No tak to si zlepším, hele, naplno, nazdar. Konečně budu moci jezdit, ty vole. No tak to bude krásné, to bude krásné, hele, já se u toho úplně rozplývám, no. Tak super, vole, nebudeme teplý, vole, jdeme něco dělat, konečně. Jo, ano. Jo. Shit, ty vole, já jsem zase zabloudil. Mě zajímá, co mi na pozemku dělá růže. Růže! Ty svině jedna, vole, jde se jí zas, vole. Mi tady určitě čoruje, vole, na co to tam koukáš, vole? Jo, na auto, ona mi chce čorovat káru, no tak na to zapomeň. Páni, ten dostih byl báječný. Na, tohle je prsten, co mi dala Patricie. Od Arabely. Na mě je moc velký a stejně, šperky nejsou zrovna můj šálek kávy. Ale tobě určitě padne. Růžo, nevím, co na to říct. Je překrásný. Děkuji. Ponechám si ho ve svém inventáři. Až ho budu potřebovat, vím, kde ho najdu. Zajímavé je, že ho nikdy nenosila, ale měla ho hrozně ráda. Myslím, že se tomu říká ametyst. Jejda, skoro jsem zapomněla. Očekává tě pan písař, je v obýváku. Ty lidi si tady dělají, co chtějí, lezou mi do obýváku, vole. Jedna typka mluví úplně všechny postavy, i Davida, vole.
pampičařů a se fláká někde u mě, vole, v obejváku, že jo, samozřejmě, no hele. Omlouvám se, že vyrušuji. Ale mám pro vás nějaké nové pokyny. Stůl na odpis, vole. Mi tam kejchne na stůl, ty vole, tam hodil takovýho sopla, jak švihadlo, ty vole. Ajajajajajaj. Tak kde sedí, ty vole, on na mě mluvil no dobrý. Já myslím, že už na mě mluvil úplně skrz, vole, 20 místností, vole, jen tak, vole, skrz zeď. Pupla je ta 29. Tak co? Nezdá se, že by se to s tou alergií nějak lepšilo. Jde to s ní od 10 k 5. Ale k vážnějším věcem. V dalším dostihu se budete muset umístit v nejlepší trojici. Jak se mám zaregistrovat? Všechno je popsáno na tom disku na stole. Pro mě je to španělská vesnice, ale Růža vám nepochybně pomůže. Je do těch nových technologií úplně blázen. Papíček. Ah, CD-ROM. Tak fajn. Předpokládám, že na něm bude e-mailová adresa. Co? Jo, takhle. Myslím, že musíte přesně stanovit typ vybavení a vybraného koně. Kurva. Proč nevyzkouším ten CD-ROM v kanceláři? Je tam přeci počítač. Je tam přeci počítač, vole. Ne, roztoč to na prstě, vole, a škrtni zápalkou asi, ty vole. Pane bože, píčaři už jde do prdele, vole. Já jdu k počítači do mý pracovny. Co to... Je po tobě, kámo. S tvou krutovládou je pomalu konec. Tak děláš si prdel, vole. Ty lidi si tady dělají úplně co chtějí, vole, lezou mi po baráku, vole. To je můj pozemek, vole, rozumíš tomu, krávo mala. Ty vole, se řvínáš tady doby, ty vole, prosím, ty vole. Hele, ta potvora mele z posledního. Potřebovala bych tvou pomoc, Růžo. Mám dojem, že vypadá jako to ohavné dílo Černín. Co je na tom CD-ROMu? Mám za to, že registrační formulář pro další dostih a pokyny. Musím se podívat v počítači. Co je na tom CD, cigánoj? Na co tam je? Kurva, Růžo, vypadni, vole, nebo ten tvůj prsten. No já ho stejně prodám někde v Jablunce, vole. Hej, tak ona mě nepustí k mému počítači. Kurva! Ty vole, Růžo, vypadni, vole. Jo, hele, dáme Ičko. Tady si kliknu, hop, použít. Tak se na to mrkneme. Postav se před počítač a stisknutím mezerníku ho zapni. Ne, to by mě nešlo. Už to mám. Vyber si svůj dostih a zobrazí se ti informace o všech disciplínách. Drezura, parkurové skákání či cross-country závod. Registraci zahájíš kliknutím na tlačítko registrace. Registrace. Tady žádný dostih jiný není, můžu jenom na šampionát Exteru. Ale můžu. Jo, tak cross country, parkourové závodiště anebo drezura. Dám si drezuru. Problém. Momentálně není registrace možná. Potřebuješ speciální dostihové sedlo. A takové tu žádné nemáme. Všechna schořela na prach. A kde tedy takové dostihové sedlo seženu? V Jablunce. Počkej. Patricie se občas zmínila o nějakém řemeslníkovi z vesnice. Ale mám dojem, že ten obchod už nefunguje. A nevzpomínáš si, kde ten obchod byl? Ne, byla jsem ještě děcko. Zeptej se Davida. Ježiš, no tak toho jsem se bál, ty vole, že se budu muset zeptat Dave'a. No prele, kde je ten David, vole, bo. No, taky v baráku, samozřejmě, kde jinde by asi byl, vole. Davide, Růža povídala, že se tu ve vesnici prý nachází sedlář. Potřebuji totiž pro svůj další dostih nové sedlo. Sedla. To mi něco říká. Zkus se podívat v kanceláři. Papíry tvé tetičky ještě nikdo neodvezl. Nikdy nic nevyhazovala. Dobrá, díky. Tak, kde to tetka nechala zas, ty vole, to zas bude krabic. Doufám, že to je nahoře. Nahoře? Ale, dopis. Někdo mi píče. Asi bych neměla, ale přečtu si ho. Drahá Patricie, už si nemůžeme dál hrát na schovávanou. Rozhodl jsem se, že požádám tvého otce o tvou ruku. Šance, že by souhlasil, je mizivá, ale alespoň to zkusím. Mezitím prosím přijmi tento ametyst jako důkaz mé lásky. Jiří. To snad ne. Nevěřím vlastním očím. Patricie měla ctitele. Jde do prdele ta Patricie, vole. A ne, já se nechci převlíkat. Ne, vidím z těch skříně zas, ty vole. Ale nejsme Farabela. Musím najít řemeslníka, registrace, no jasný. Kde tetka nechala ty papíry, ty vole. Davide. Tohle nemůžu samozřejmě.
Doufám, že ten píčař už odešel. Yes! Tak kde to je? To bude asi v kanceláři? No já si nejsem jistý. No, růže už je konečně, vole, v háji někde v pekle schořela na prach. No prosím, navštívenka, to vypadá jako sedlářství. Vesnice se hodně změnila, už je tomu spousta let. No hurá, no hurá, prozkoumat. To je někde u mlejna, Harry Randall. Harry Randall, no tak to je Randall, tyvo. Jízeme pro koně jedem, vole. Harry Randall, no tak to jo, Dida Dandal, tyjo, Gandalf. Ach jo, tady jsou tak vtipný jména, já jsem zvědavý, jak to přeložit do té češtiny, tyjo, na to se fakt upřímně těším. Nic, vezmeme sadelku a vyrážíme na cesty. Ježíš Davide, co tady zase děláš, neříkej, že se staráš o koně. Já jenom odjedu. Odjedu tady odsaď. A ten kripl. Začne zase píčovat, vole, že jsem si odjel, ale nestarám se o koně, vole. Jak říkám, tak bude. Jedem. Dlouhý trysk. Děkuju slečně, mladé slečně, která mi tam napsala ten návod. Fakt si to cením, sice jsem tomu nerozuměl vůbec, ale strašně si toho cením. Fakt děkuju moc, jo. Asi to dalo hodně práce, já jsem to strašně odbil. Bohužel. Prostě takovej jsem já. Na všechno seru, že jo, samozřejmě. Jakoby se už nebyli zvyklí. A snažím se vám tam odepisovat všechno, ale... Hod, někdy ten čas není, co jsem teďka začal chytat ty Pokémony, tak to je vůbec, jsem bez času, kompletně. Mám co dělat, abych něco vůbec stíhal, vůbec, že natáčím. Jsem prakticky furt venku. Takže děkuji Pokémon Go, který mě dostalo z baráku. Tak doufám, že jedu správně. No to je konečně, ty vole, ale jak jedu prostě, já tam snad dojedu na jeden zátah, ty vole. A to zase přeháním. Ale už je to tamhle, no, tak ty vole, no to nedám. Zase ty vole, to se raku trošku před to, vole. Ale teď to musí spadnout, to je maximálně rychle, takže se chvilku počkáme, dejte si 20, dejte se pro něco dobrýho. Mezi tím, ale to už bych mohl dojet. Sad mi vyjde nafta. Nebo já nevím, na co tam takový jezdí, na benzín těžko, a to. Ale já dlouhý trasy, takže nafťák, no, bych to řekl, ty vole. Já se taky v autě vyznám jako v koních, ty vole, takže ono to je. Tak. Takže jdeme za Harry Randallem. Já to nemůžu vyslovit, aniž bych se nezaslal. Ten starý obchod musím určitě najít. Musí se nacházet někde na břehu řeky Vidry. Ty vole, ještě, že ta řeka se jmenuje Bobr, ty vole. Holky od Bobří řeky, jo. Jestli jste to neviděli, tak na to nekoukejte, to je fakt humus, ty vole. Holky od krvavý řeky, to je ještě horší, ty vole. Tamhle to bude, tam na... Jo, je to ono! Randále! Randál! Harry! A nějaký paper! Co nedá se jít tamhle těma dveřma? To by jsme mohli zkusit. Aha, ono tam nejde ani jít. Good job, mate! Tady? Jo! Funguje to, nice, ty vole. Pane Randale? Zase ty? No, ta vaše rodina se na mě lepí jako pijavice. Musím si s vámi promluvit. S Beaumontovýma nechci mít nic společného. Ty vole, to je kokot stará, vole. Hele. Ale já vážně potřebuji vaši pomoc. Řekl jsem ti, ať mě necháš na pokoji. Ne. Ale já vážně potřebuji vaši... Řekl jsem ti... Tak já mu to tady počořím. Ale jako se tady... Jo, já nemůžu ani odejít. Počkat, teď mě to napadlo. Ale já vážně potřebuji... Řekl jsi... Ty vole, co bych mu ještě dal? Prsten. Myslela jsem, že by vás mohl zajímat tento prsten. Kde jsi ho našla? V pokoji mé tetičky. Růža Tarnerová mi pověděla, že ho Patricie měla hrozně ráda. Nevěděl jsem, že si ho nechala, ale to už je minulost. Její otec vám nedovolil vzít si ji? Randall a mladá slečna z panství? V té době to nepřicházelo v úvahu.
Nakonec se provdala za toho starého neřáda, co jí vybral otec. Vy jste byl sedlářem, že? To byl. A jedním z nejlepších. Vyráběl jsem sedla pro nejzvučnější jména Evropy po celých 50 let. Nemohl byste mi jedno prodat? Nemohl! Takovéhle sedlo stojí hotové jmění. Ale udělám ti cenu. Na památku Patricie. Běž do obchodu a vyber si tam, které chceš. Jo. No, tak to je hnedka jiná. Tak to byl ten Jiří, vole. Ne Harry, vole, Jiří. Je to tu vážně nádherné. Tohle jsou všechno sběratelské kousky. Vyber si ten, který se ti líbí nejvíce. Všechny jsou krásné. To, co si chceš koupit, si vybíráš šipkami. Pak jen stačí kliknout na koupit. Udělám ti cenu, ale stejně se to bez placení kreditem neobejde. Vydrž hubu, vole. Pre všechny jsou krásný, já jsem viděl zatím jedno, ty vole. Tak jaký si vemu? To já si vezmu asi to nejdražší, jako, přímně. A to už jsem projel, ty vole. Ne, neprojel, dobrý. To je ještě 80, 90, tak to je to nejdražší. To beru. Konečně se budu moci zúčastnit do stihu. Držubu. Jste moc laskavý, pane Randale. Tohle je poprvé, co mi takovou věc někdo řekl. Říkej mi Jiří, jestli chceš. A přivedla si mě k myšlence, že v téhle vesnici opět probudím život. Ano, opět si otevřu sedlářství a počkám, až ho po mně převezme mladé sluníčko. Kvůli nějaký malý pičce, ty vole, zase odevře krám, ty vole, tak to jo. Jsem mu dal nějaký prsten, ty vole, já jsem ho mohl prodat za takový prachy, ty vole. David, ne. Nezapomeňte dokončit registraci. Čas se krátí. Čas se krátí. Jo, vada. Tak jo, jdeme. Jež teď zase ta cesta domů, ježišmarja, tyvo, to zase bude nárok. No, doběhneme, hele, uvidíme a myslím si, že to dneska zabalíme, jen co dokončím tu registraci. Jo, hele, dneska to už mám regulárně plný brejle. Udělali jsme toho celkem dost. Získali jsme drahý prsten, pak jsme u něj hnedka přišli, starýho dětka, já nevím, co tam s ním teda dělala, když jsem tam byl střech asi, ale že ho přesvědčila zase odouřit gymnost, tak to byla pěkná prasárna si teda myslím, no ale budiš, OK. Růžu a Davida a pana píčaře asi za chvilku zabiju, protože se mi furt volá někde mlátit po baráku, ty vole, to tam něco kradou, ty vole, ta se mi hrabe v počítači, co kdybych tam měl náhodou něco neslušného, řekněme, to takhle slušně. Kdyby tam fakt byly nějaký fotky, které mě zachycou úplně v něčem důležitým. A Růža, vole, ty je kolik, tak 8-9, ty vole, umí i líp s počítačem, já to nechápu, vole. Ach jo, ty vole, to je život, ty vole, takhle bych si to teda přál asi, no. Ježíš, mu mi ten kuň vlastně tam nedojede, já mu zase budu muset něco zvýšit, ty vole, hnedka po dostihu mu zvednu zase tady, životnost a... Už budu jezdit jako drak. Tak viděl bych to ještě tak dvakrát, když to zvýším a pak už ten kuň bude jezdit, hele, jak o závod. A nebo na závody. Tak. Klesá to. Jo, jak to klesá. A už bych měl být prakticky? Jo, už jsem skoro doma. Ty vole, říkám, dvakrát to vylepšíme a bude. Bude to určitě fajn. Tak. A už jsme na mém panství. Můžem pozdravit? Ne, neumím. Jestli mačkám tu správnou klávesu. No to je jedno. Jedno, já to mám na banán. Doprela! Slečna Beaumontová? Dovolte mi, abych se představil. Mé jméno je Vincent Černín. Pan písař mi na vás dal telefon. Ten hajzl. A co pro vás mohu udělat? Rád bych vám představil projekt, jenž by vás mohl zajímat. Určitě jste o něm slyšela. Chci na pomoci rozvoji této oblasti výstavbou turistického centra, budovy, ve které se svým způsobem snoubí luxusní ubytování s ekologií. Zní to strašně zajímavě, pane Černíne, ale své práce mám dost. Ale jistě, ještě se s vámi spojím kvůli závodišti. Zatím se mějte. Zatím se mějte. Ty špíno špinává. Nějaký Černín, ty vole. No, jsme tady. Tak, Jirka Randál, ona nás už nebude snad otravovat. No, zase až si tam půjdu pro sedlo. Mám to sedlo, Růžo.
Zase mi hrabe na tom komputeru. To je ohromné. Tak to už se můžeš zaregistrovat. Na každou z těchto disciplín si musíš vybrat úbor. A jakmile budeš mít hotovo, můžeš přistoupit k výběru koně a vybavení. To ne, ty vole. Co jsem to chtěl? Drezuru. Tak. A je. Hnědej kabátek, bílý nohavice a černý boty. Budeme za hvězdu. Ježišmarja, červený. Tady bílý zas a černý boty. Nemáme. A já máme hnědej třeba 88, jo. SS. Tak, no to je dobrý, vole. Seru na to. A je. Jo, doufám, že to je to sedlo, tyjo. Bílou. Aby nějak vyniknul. To ještě budu muset takhle. A takhle, jo, tak to je. To je randál. Co jsem ti říkal? Asi zaregistrovaná. Ostatní už je teď na tobě. Díky. OK, dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo, doufám, že ano, určitě dávajte lajky, komentáře a nějaký ty odběry. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. To je z mé strany vše a zase někdy. Čeeeee!